Nechat sama sebe zbít? Hele, a že ty sis vymyslel toho šíleného zubaře? No tak, to nám nepomůže. Že tam nejdeš a nedotkneš se kápě Old Firehanda kvůli vizi. Upozornění. Uvařil by mě. Oh. Hele, sami je porazit nemůžeme. Musíme na ně společně. Sáro, jak tě stopnem? To nejsem já. Já taková nechci být. Proč ne? Proč ne? Ona nemá žádné svědomí a jí přece lidi. Jasně, tím začnem. Běžel jsem jako o závod. Krev mi proudí tělem jako blázen. Au, naše slabá lidská těla už dál nedoběhnou. Dala bych si oběd. Oběd se už podává. Jo. Počkat. Kde je moje ubožejší já? Já nemůžu. Jsem moc plný té krve. Jo, tolik krve. No, asi se najím a půjdu. To by bylo. Škoda, měla hezký boty. No, mezi náma, tam ta byla větší kus. Benny, co? Hele, myslím si i bez zrcadla, že vypadám dobře. Máš pravdu. Kouzla na zubaře nefungují? Není to jen zubař. Je to počítač. A počítači rádi logiku. Na toho musíme chytnout. Radši bych ho praštil. Ale dobře. Údaje o pacientovi. Hele, sleduj to týrání líra. Hej, kyberblbe! Proč parkujeme na parkovišti místo v parku? Tvá mise je nepřijmout tuto misi, přijímáš ji? Nalezen logický paradox. Nutno zeladit logický kanál. Funguje to! Proč nemůžu sníst vlastní ohryzek? A kdo mi ho vlastně okousal? Benny, dělej! Měli jsme celou půlku pici. Celou půlku! Sestro, zrušte další prohlídky. Jo, zabral. Já věděl, že nezvládne ty paradoxy. Vlastně jsem našla jeho hlavní vypínač. Měl ho tady na sobě. Jo, tak ještě jeden. Jdeme. Lidičky, já mám skvělý nápad. Nedali by se na něm hrát videohry? No nic. Tak Sáru a mě honili věci, kterých se bojíme. No a co ten pyroman? Já si ho nepamatuju z žádného zlýho snu. Ale musíme i tak vymyslet, co s ním. Počkat, možná nemusíme. Když jsem vás dva zatáhnul sem, tak nás někdo z reálného světa vezme zpět. Možná. Jo, já nevím. Musíme najít citově nabitej předmět. Co u Eriky ve skřínce? Prosím, půlka věcí v její skřínce není její. Lidi, vím, kam musíme jít. Fajn, že znám jeho kombinaci. Jo, já taky. Upřímně, čekala jsem to horší. Dobře. Ahoj, kamaráde. Není ti smutno? Neboj se. Rory? Rory, jsi tam? Co je to s tebou, kámo? Mluvíš jako Ethan? A dost! Už vás mám vážně pokrk. Dej mi to. Tady je Ethan. Jsme uvězněni v jiné dimenzi. Rory? Mám dojem, že jsem s tebou byla až moc dlouho. Honí nás tu chodící vrhač plamenů! Pomozte nám odsud! Jestli Sára podepíše moji žádost. Neměla se odevzdat už před měsícem? Co? To jako trávím celý den s Rorym a tímhle jeho panákem pro nic za nic? Rychle, sejdeme se teď hned před školou! Eh?
Vy vypadáte jako duchové. Ale vy jste duchové. Jo, jsme všichni duchové. Chyťte se toho svýho Yetiho. Držím ho. Jeho ducha, chytráku. Jasně. Držte se. Pomůžeš mi? Jo. No tak. Tadá! A on vrtal a vrtal a já jedinkrát nezařval. Ani jednou! Pomáhali jsme si. A přežili jsme to. Ale to vy asi víte, že? Dobře, že jste se poučili. I když jsem vás kvůli tomu musela poslat do různých dimenzí. Co? Co? Ach, Klídek, nehrozilo vám žádné nebezpečí. A co ten šílený robot a zlá Sára? Příště se mírni. Tak už se vzmuž, Benny. Byly to tvé strachy. Musíte mít důvod, abyste spolupracovali. No, a kdo byl ten bez tváře v kápi, co byl se mnou? Co? Ty jsi měl být sám. Ty se přece bojíš ztráty svých nejbližších. Jo, dřív jsem se toho opravdu bál. Teď se bojím toho v kápi. S tebou tam neměl být nikdo. Má to něco společného s temnotou, kterou cítím. Přicházejí potíže. Zbyly sušenky. Jestli je nedostanu, pak uvidíte potíže. Na českém znění spolupracovali. Překlad Kateřina Sidonová, zvuk Michal Závěrka, produkce Daniel Walter, dialogy a režie Gustav Bubník. České znění vyrobila DV Agentura v roce 2012.